jsem tak nějak rozhodla, že pravý čas vlastně otěhotnět a měla jsem takový štěstí, že se mi to podařilo na poprvé. Náš šéf, když se to dozvěděl, tak šíleně zuřil, protože mi řekl, že chtěl na mě choreografovat šípkovou růženku roli Aurory, která měla být otevřena v Royal Albert Hall pro 5000 lidí. A ta, která na mě viděl, jestli si to dítě chci nechat, jestli to bylo plánované, a samozřejmě řekla, že ano. Takže bylo po premiéře. Jinak jsem vlastně dělala trénink celé svoje těhotenství vlastně do posledního dne. Snad nejvíc jsem trénovala úplně poslední den, když mi praskla voda a musela jsem do nemocnice. Ono se říká, že vlastně ženy dostanou nějakou velkou energii těsně před porodem, tak to se mi přesně stalo. Narodila se mi krásná Sabinka, chtěla jsem vždycky holčičku. Chtěla jsem, aby měla dlouhý vlasy, aby měla dlouhý nohy. To zatím má. A prostě je to moje největší štěstí, je to to nejhezčí, co se mi kdy mohlo přehodit. To je zlatá brnce z Norska sukínka na doma. To je popelková sukínka na bál. Mateřství mi změnilo úplně život. Jsem úplně jiná, víc nervózní, ve stresu, ale tady uvnitř šťastnější. Vlastně jsem nevěřila, jak strašně dokážu milovat. Svoje dítě nikdy neopustíte, ale manžela byste opustili. Fakt. Jestli mě těší vylézt na pódium, tak to můžu odpovědět, že když jsem byla mladší, tak mě to těšilo. Teď z toho mám teda strašnou hrůzu a někdy mám pocit, že vlastně si zbalím všechny kufry, všechny věci v šatně a už tam nepůjdu. Já si myslím, že tu hrůzu z toho vylézt na jeviště mám, že jsem vlastně dosáhla něčeho, co je strašně vlastně vysoko a teď to tak nějak musím obhajovat a je to opravdu, já nevím, já to nechápu, protože já na to jeviště potom vylezu a mě to nikdy nešlo líp než teď zrovna a mám z toho větší přínos, než když jsem byla mladší. V tuhle chvíli nejsem vůbec šťastná, protože tady musím sedět před kamerou. To mi nedělá vůbec dobře. Takže, cvak, odpověď druhá. V tuhle chvíli myslím, že jsem asi tak na 80% šťastná. Život baletky je bolest, bolí nás svalstvo, bolí nás záda, máme rozedřený prsty u nohou. Prostě bolí nás celé tělo a to skoro každý den. Ale myslím, že my to tolik nevnímáme. Že my jsme tak jako naučení, že tady nás někde píchne, bodne a vlastně my musíme trénovat každý den, jinak z toho vypadneme. Tak jsme naučení vlastně tu bolest nevnímat. Ale asi pro normálního člověka balet je šílená bolest. Byl den vlastně trošičku neběžný normálnímu dni, jelikož jsem po operaci, tak jsem musela hodně posilovat, cvičit. A já tohleto cvičení úplně nenávidím, ale je to strašně dobrý, pomáhá to, bez toho bych vlastně se asi nevrátila zase zpátky. Já osobně za sebou mám už 4 operace. Mám vyčištěný meniskus na levém koleně, 2x na pravém koleně a vyndavali mi bursitidu asi takhle velikou z mého levého kotníku. Jinak mám zničený 3 obratle na zádech, mám vlastně takový ty váčky mezi obratlem dehydrovaný, vlastně neexistující, takže mě vlastně neustále bolí záda, nemůžu sedět v jedné pozici, musím se neustále pohybovat. Různě protahovat, musím záda posilovat, musím posilovat vlastně moje stehenní svaly, aby mi ty kolena držely a abych ještě pár let vydržela.
jsme ve Francii, ve Versailleských zahradách a večer budeme hrát Labutí jezero. Podmínky tady nejsou ideální. My se vlastně převlíkáme v takových jakože kabinkách, jsme tam nacpany jako sardinky. No, je to trošku nepříjemný tady tancovat, protože jsme vlastně venku, fouká vítr, nevíme, jestli bude pršet, nebo prostě co se stane za kalamitu. Takže problém, že vždycky mám tolik a pak nevím, který. Zranil se mi partner, můj nejoblíbenější, Dimitrij Gruzdě, s kterým se neustále hádáme. Něco se mu stalo s kyčlí a vlastně vůbec nemohl tancovat, už včera večer jenom kulhal. Tak my sehnali novýho partnera, je z Německa, jmenuje se Friedman Vogel a je asi tak o půl metru větší než Dima, takže vlastně je to úplně jiný pocit. Já jsem vlastně Labutí jezero za posledních 10 let tancovala jenom s Dimou, takže myslím, že to bude trošičku nervák dneska večer pro mě, že mám vlastně úplně novýho partnera. Má úplně jinou školu, já mám ruskou Wagnerovu školu, on je Němec. Je to úplně prostě jiná technika, já se třeba tlačím do jedné strany, ale mě tlačí do druhé strany, takže je možný, že se tam budeme trošičku prát v tom. Ale on je vynikající partner, takže já myslím, že to bude v pořádku. A jenom jsem ho viděla tancovat, nikdy jsme spolu netancovali, ani jsme žádnou piruetu nikdy neskoušeli, nic vůbec. Ale je zajímavý, že když jsem se na něj dívala, on se mi strašně líbil, on je prostě úplně úžasný tanečník a já jsem si říkala, strašně ráda bych s ním chtěla tancovat. Vidíte, splnilo se mi to, i když teda křížek držím, ještě představení nezačalo. Těším se, samozřejmě, že se těším, já se těším na každý svoje představení. Pozitivní balerína. Tohle je naše paní inspicientka. She's a good girl. She's a very, very good girl. Annie, ona řídí celý představení naše. Brigitine. Yes. Thank you, Doris. See you later. Teďka mě promiňte. Showers. Ladies. Lady. Anglické národní baletu. We finished. Abych pravdu řekla, jsem ráda, že to mám za sebou. Podlaha strašně klouzala, druhý jednání bylo výborný, ale ve třetím jednání to začalo strašně klouzat. My jsme museli zrušit variace, moji variace a jeho variace. A čtvrtý jednání bylo úplně příšerný, to bylo úplně jako na ledě. On mě tam musel přidržovat, když jsem jenom chodila. Friedman byl úplně úžasný. Užila jsem si to, přidržoval mě, vůbec jsem nemusela nic dělat, odnosil mě tam úplně prostě úžasný. A dozvěděla jsem se příjemnou novinu, že v lednu budeme dělat Labutí jezero v Londýně a on přijde tancovat se mnou, tak už se strašně těším. S Dimou budu taky tancovat, ale s ním odtancuju, myslím, tak prvních 5 představení a pak se teda přesunu na Friedmana. A co tomu bude říkat Dima, to nevím. Bohužel to je život. Brzo ráno 10 hodin odjíždím vlakem do Londýna, tam se doma rychle přebalím a jedu na letiště a letím do Prahy a zítra mi začínají baletní masterclassy z Praze.